Hezký den, milí diváci. Ani nevíte, jak se těším na rozhovor s Mikulášem Štefanem. Já mu teda říkám Štefan, i když je Mikuláš. Snad vám to nebude vadit, ale mně se jméno Štefan líbí víc. A takže bych ráda přivítala našeho hosta Mikuláše Štefana, který je daleko na Slovensku, nemůže přijet zatím do Prahy, do Čech. Ahoj, Štefane, nevadí ti, že ti říkám Ahoj. Štefane? Minule si neřekl ani slovo na to, že jsem ti říkala Štefane. Já jsem si na to zvykl, protože jako lékař jsem chodil na kongresy, na semináře, tam se bylo třeba ubytovat a ubytoval jsem se, teda objednal jsem si to, i tu visačku, a nikdy mě nechtěli dát pokoj, protože řekli, že Štefan tady není žádný doktor Štefan. A pak jsem vždycky řekl, dobře, tak to najdete pod Mikuláš. Áno, tady jste. Čili každý hotel, každý kongres mě nikdy neměl zaregistrovaného a přece měl. Takže ano, no, je to dvě křestní jména. Já to moc mám rád. Úplně stejně. Ten Štefan mi na tebe sedí víc než Mikuláš, nevadí to. No, kdybychom žili na východě Slovenska, tak by mi říkali Piťu. Štefanům tady říkají Piťu. A ještě byly humorní situace, když jsem přijímal pacienta a představil jsem se mu Štefan a nechlubil jsem se, že jsem doktor, víc jsem byl Bílem, tak on mi řekl, ahoj, já jsem Jožo, a myslel si, že si hned týkáme. A potom jsem řekl jako Bond, doktor Štefan. A potom jsme si zase vykali. Takže krásný. Štefan, doktor Štefan. Dovol mi říct jednu věc. Koment nikdy není o tom díle, o tom obraze, o tom filmu, o té knize, o tom člověku, ale koment je vždy o tom člověku, který komentuje. Protože odzrkadluje jeho. Odzrkadluje jeho duševné rozpoložení. A hezké komenty říkají o tom, že ten člověk má hezké duševné rozpoložení, je i bez našich rozhovorů veselý, je radostný a tím to vnímá i v nás a pochválí nás. A naopak, frustrovaný, zakomplexovaný, neúspěšný člověk, který je nespokojený sám se sebou, bude nespokojen i s Monalízou, i s Teslou a jako autem, i s největšíma dílama, bude nespokojen, protože on vyzažuje do svého okolí tu svou nespokojenost a my mu to jenom odzrkadlujeme. Čili Buddha někdy řekl, nevědomý, primitivní, jednoduchý někdo ve mně vidí nevědomého, primitivného, jednoduchého někoho. A Buddha ve mně vidí probuzeného. Čili vždycky my jsme zrcadlo. A to není alibismus. Ale komentátor je buď velice odvážný, nebo velice uvědomělý. Ty uvědomělí jsou spokojení sami se sebou a píšou hezké komenty. A ty odvážní jsou ti, kteří před celým světem ukážou, co je v nich svýma komentama. Takhle já to vidím. Nebo i like a unlike. Jo? To není to, že my se jim líbíme nebo nelíbíme. Jejich vnitřní stav se jim nelíbí nebo líbí. Ano. A ti, kteří jsou a priori spokojení a více méně vyrovnáni, ti jsou vděční za všechno. Třeba teď, já vám volám z ráje. Ta zahrada, v které jsem, a ta dřevěná chalupa se jmenuje Rajská zahrada. Já bych teď ani nikdy nedokázal komentovat nic ošklivě, arogantně a vulgárně, protože to není ve mně. A to, co není ve mně, to nerezonuje s mým okolím. Čili ty komentátoři, kteří se vyjadrují vulgárně a poškvrňují jméno a osočují toho člověka, mají v sobě něco možná, že buď primitivního, alebo velikou odvahu, protože jim nedochází, že mluví o sobě celému světu a ukazují jim své rozpoložení. Takové to je. Čili nikdy neberte na sebe žádné lajky, unlajky a to není arogance nebo bezohlednost. Konstruktivní kritiku je správné vyslechnout, nacítit to a potom konat podle svého pocitu. Nemusíte to dělat.
Ale destruktívni kritiku a stačí niekdy jedno slovo, ktoré vás dá úplne dole. Potom sloužíte tmne, stejný ako ten komentátor slouží tmne. A potom tma se šíří a potom my tu máme takový svět, jak jsme si vytvořili. Když Buddha řekl, vaše životy a váš svět je co? Stav vaší mysle a citu a vědomí. Vy si vy svým vědomím vytváříte tyhle podmínky teď. A včera mi došlo něco. Tí šťastní z vás, tí šťastnější z vás, kteří si dokážou upéct vlastní chleba, ten poslední rok, který byl ten lockdown, a dokážou si uvařit, na rozdíl ode mě, jsou ve výborném stavu po roce, buď přibrali, protože si váří tak výborně, že to nedokážu odložit a všechno snědí, ale víš, co mě došlo včera? Já si objednávám z restaurace jídlo. A lidi se báli toho, že kupujou si minerálky v plastových láhvích. No ale a co teď? Když ti v restauraci nemůžeš jít dovnitř se najíst na talířech a dají ti do umělé hmoty vroucí polévku, vroucí jídlo a ještě to hermeticky zakryjou, aby se ti to nevylilo. Víme my teď, Alžbětko, a ti, co nás poslouchají, jaké jsou látky v té polévce z té umělé hmoty? Víme, jestli nějaký vědec za půl roku neřekne lidi, vzrástl nárast rakovin, protože jste jedli z restaurací z výdejné stravy. To je strašně nebezpečné. Vždyť my už nedýcháme dobrý vzduch, nepijeme dobrou vodu, nejíme kvalitné jídlo, jíme piliny, protože jsou bez výživných látek a vitaminů. Plus nám ty piliny teď dávali rok do umělých kelímků, co určitá síť fast foodu, co začíná na M a jméno má jako kačer a druhá, co začíná na K a dávají kuře k jídlu, ty fast foody nám to dávají už dávno. Ale možná ti šťastnější z nás tam šli jenom občas, ale teď se lidi stravují denně z umělých kelímků s horkým jídlem. Nechci dělat paniku, ale může to být jeden z faktorů. Tak potom učím lidi, aspoň požehnejte tomu jídlu a dejte si takhle ruce, jak to ukazuju, jak sluníčko, a v tomhle trojuhelníku řekněte tomu jídlu zdraví, anebo fungující klouby, anebo zmenšíš mi rakovinku, anebo něco, co chtějí dosáhnout, anebo spokojenost a psání hezkých, milých komentů. Ty, kteří píšou jinak. A to neříkám jenom já, Alžbětko, japonský vědec to dokázal na vodě, že všechno přebírá vibrace. No a z čeho je naše jídlo a tělo? No z vody. A strava. No tak, když do té stravy dáš program a v tomhle trojuholníku ještě vidíš sama sebe jako takový film, že jsi úplně zdravá, výkonná a veselá. No splní se ti to. Já ne vodu kážu a víno piju. Já to dělám, já se nikdy nenapiju ani vody, ani se nenajím toho jídla, dokud to nepožehnám. Nepřikazuju vám to, hodně by vám to pomohlo se zdravím. A stejně, jestli mi dovolíš, vím, že už zase mám monolog, ale aspoň je to praktické. Ale já mám spousty okázek dneska. Jednu větu, z které udělám 7, dovol mi. Chci promluvit k mladým lidem, moc mladým lidem, 15-20 letým lidem, abychom si vytvořili jakoukoliv těžkou nemoc, třeba sklerozu multiplex, Alzheimer, rakovinku, hlavně rakovinku. To není takhle. To není, že sním vločky, které obsahují plíseň a do týdne mám rakovinku, žaludku nebo tlustého třeba. To je volovina. Rakovinku vytvořit není tak lehké. To je důležité si uvědomit. To trvá 15-20 let. Minimálně. Dobře, nemluvíme o stavech, kdy někomu zemře blízky, nebo ho opustí, ztratí zároveň práci a nemá kde bydlet, protože banka mu veme i byt, a tyhle ukrutné stresy v extrémních podmínkách můžou vytvořit na diagnozu, jako je rakovinka. Ale běžně
ten střed lidí si to pomalu vytváří 15 i 20 let. A já chci promluvit k 15 i 20 letým mladým lidem, teď si dávejte pozor na své zdraví, prosím. A pijte hodně vody. Ne voloviny, kola, Fanta, Sprite, Red Bull. Vodu, čistou vodu. Vraťte se zpátky k bylinkám. Více méně se snažte méně být na počítačech a na tom, co září, z čeho teď mluvím. Spěte dost a více méně se snažte o co nejkvalitnější jídlo, ale teď, než vám někdo oznámí ve 40, že kdybyste před 20 lety pili víc vody a trochu víc dávali pozor se spánkem, se zářením, z Wi-Fi a z různých věcí, teď bychom neřešili rakovinku. Ale mluvím i k 50 letým a 60 letým. Nikdy není pozdě udělat takovou změnu, kterou v 2008 roce v Pekingu podepsalo WHO. Bylo to tehdy v hlavních zprávách, kde nám říkají voloviny. Absolutní voloviny, aby nás vystresovali. V Pekingu 2008 WHO podepsalo, každý člověk je povinný a má se starat sám o vlastní zdraví. To se mi moc líbí. A neřekli tam, nepijte bylinky, nejeste květiny teď na jaře, když květou, neobjímejte stromy, ne. Neřekli tam, kupujte jenom chemikálie v lékárnách a užívejte jenom chemoterapii. Je tam jasně zadefinováno, každý člověk se má starat o své vlastní zdraví. A moc se mi to líbí, protože když to je vaše zdraví, tak vy se máte rozhodnout, čemu jste otevřeni, čemu nejvíce věříte a kde cítíte, že vám ta pomoc opravdu pomůže. A to nemusí být chemikálie. Někdy jsou potřebné, ale nemusí to být. Víte vy ještě v tomhle světě, že před 80, před 50 lety ještě 80% takzvaných chemických léků bylo uděláno z bylin. Teď je to už sotva 35%. Co neodsuzuju. Ale teď je jaro. Nemyslím Jaroslav to jméno, ale jaro. Jo? Teď začnou růst květy. Výjdou byliny. Výjdou rostliny. Proč se nestarat o své zdraví? Proč počkat, dokud mi někdo oznámí, že mám vysoký cholesterol, když od 15. července do 15. srpna můžu poprosit strom, který se jmenuje Ořech královský, dej mi prosím své listy, aby mě léčili i mou rodinu. Ve stínu je vysušit, nakrájet a dělat si z toho denně čaj, který pomáhá u rakoviny, tlustého střeva, prsu, žaludka, u polipu v tlustém střevě, v nosu. Pomáhá s cholesterolem, pomáhá s hepatitidou A, B, C, pomáhá u žen úplně odstranit HPV vírus. Obyčejný list ořechu královského. To je tak silná rostlina a lidem to neřeknou a lidi to nevědí, že stačí si koupit v bylinkárně ten list, jednu velkou polévkovou lyžici do 2,5 decilitru zalít do šálku a každý den vypít jeden šálek. A nebudete mít problémy s rakovinkou. Ale kdo vám to řekne dnes? Když má možnost, no v Tatrách ne, tady ještě nic neroste, tady je zima, ale vyjdu ven, najdu žihlava slovenský. Jak se to jmenuje? Kopřiva. Najdu čerstvou kopřivu v zahradě nebo v parku, 5 až 7 listů dám do šálku, zaleju vodou do 60 stupňů, to je důležité, do 60 stupňů, abych tam nezničil C-čko. Nechám 30 minut odstát a vypiju nalačno každé ráno jednu šálku. Nepotřebovali bychom nic na cévy, nic na cholesterol, nepotřebovali bychom
přípravky na ředění krve a ta žihlava, ta kopřiva by nám udržela cévy elastické. Taková maličko, že jo? Listy z orechu a kopřiva. A staral bych se o své zdraví. Pozor s těma dvěma věcma, obsahují něco a nesmí se pít v jednom kuse víc než 6 až 7 týdnů. Potom musíte udělat stejnou pauzu, 6 až 7 týdnů, a znova to udělat. A ta kopřiva ti dokonale očiští krev od všech jedů po zimě. Čili teď je na to sezóna. Nebo... Ještě, no. Ano? Ano? Já se prosím tě chci zeptat jednu věc k tomu tvýmu tématu, který si myslím, že je nesmírně důležitý. Protože za prvý na jaře všechny ty listy mají maximum energie. A to je za prvý. Za druhý, mně se moc líbí, že když teda to utrhneš, tak vlastně ještě než to utrhneš, tak poprosíš. Poprosíš o to, aby ti to dalo maximum energie a síly. Aby ti ten strom, ta bylinka prostě ještě je podpořila v tom. Ale... A potom, když to uděláš, ano? Nezapomeň se prosím nikdy i poděkovat tomu stromu. Já teda chodím na pramen. Mám to štěstí, že mám možnost 2 kilometry odsaď je pramen vody. Já nikdy nenaberu vodu z toho pramene, ačkoliv vytéká sám od sebe. Nemusel bych prosit. Ale vždycky pozdravím živel vodu a poprosím ten pramen, dovol mi prosím nabrat tvou vodu a dej mi absolutní fyzické, mentální, psychoemocionální a citové zdraví. Až potom naberu tu vodu. Výborně. A stejně je to se stromama. Ano. Když někdo chce jít do lesa nebo do parku a chce se očistit od stromu, samozřejmě, stromy jsou tady pro nás, ale vždycky je správné poprosit. A říct tomu stromu, co přesně chceš. Pozor, jsou stromy, které odebírají a jsou stromy, které dávají. Na to je třeba dávat pozor. To, co je nejvíc v Tatrách, než to popadalo v 2004, jedle, borovice, sosny, prostě ty evergreeny, říkejme tomu tak, jehličnany. Ty většinou, jehličnany, děkuji, ty většinou odebírají energii. Čili nemusíte je objímat, nemusíte. Postavíte se zády k tomu stromu. Proč zády? Protože mu chcete něco odevzdat, on vám něco vysaje. A řeknete mu, očisti mě prosím od všeho, co mě bolí, onemocní, co mě táhne dolů a co mě těží. A budete cítit proudění energie, jako kdyby vám byla trošku zima, trošku mravenčení, jako kdyby vám fakt ubývalo něco. To nejsou voloviny hyperezoterické, to funguje miliony let. Potom, když to ustane 10-15 minut, poděkujte se mu. Ale vždycky můžete jít k listnatému stromu. Nejlepší jsou silné stromy. Buk, dub, ovocné stromy, jabloň, čerešňa, hruška, teď to říkám slovensky, ale tam jdeme předkem tomu stromu, protože nás jde nabíjet. Poprosíme a i ty nás očistí, ale potom jim řekneme a teď mě nabíj svou energii. Nebo mi odeber všechno, co mě bolí. Nemusíte je chytat a objímat, ale můžete i to. Ale vždycky se tomu stromu otevřte a potom, když to skončí, tak poděkujte. Mm-hmm. To stejné, ještě fakt už jenom z jedné věty udělám 21. Všimli jste si někdo z vás, kolik teď raste venku fialek? To jsou ty voňavé fialové květy. Víte proč? Protože matka zem vnímá tady tu nervozitu, to napětí v lidech a tlačí ven rostliny, aby vás uklidňovali. A tmavě modrá a fialová uklidňuje. Potom si všimněte venku, kolik je žlutých květů teď. Žlutých, hodně žlutých květů. Protože chce matka zem, abyste konečně byli po tom roku uzavření a deprese, co s náma bude, veselší. Žlutá farba vás rozveseluje. To je sluníčko. A už jenom tři věty praktické. Když máte možnost vyjít do parku nebo do zahrady a ne na
žlutý květ, ale tak, abyste ho měli pod sebou, čili nohy 30 cm od sebe, mezi nimi žlutý květ, nebo ty květy, co jsou bílé, ale uprostřed žluté, ty sedmokráska se to jmenuje. Jo, sedmikráska, ano. Sedmikráska. Mm-hmm. Je tam i bílé, i žluté. Ano. Nic jiného. Stojíš tak, aby byla pod tvou první čakrou, poprosíš ten květ, očistí prosím země, všechno, co mě trápí, co mě těží, i záření 5G, Wi-Fi a všechno geopatogénné záření. Nevěřte mi, udělej toto denně aspoň na 10 minut. Nevěřte mi, ale vyzkoušejte to, mějte tu zkušenost, jak Buddha říkal, neopírejte se o psané písmo. To neznamená, že máte být tupý, hloupý a nevzdělaný. Čtěte, vzdělávejte se, ale největší váhu má vlastní zkušenost. Nemusíme jít do všeho, takové drogy třeba to nemusíme vyzkoušet. Řekneš tomu květu a ten květ žlutý a bílý očistí každého i od 5G, i od geopatogenních zón, i od záření. 10-15 minut. Já to dělám denně. Potom mu poděkujete a odejdeš. To je celé. A to je příroda, s kterou jste spojeni. Proč to nevyužít? Štefi, měla jsem kamarádku, ty bylo skoro už 90 a bylo to paní plná vitality, energie a ta každé jaro jedla pupeny ze stromů a kytičky, jako jsou sedmikrásky, z těch si dělala salát, kopřivy do toho dala a další jiný listy. A byla neustále vitální a zdravá. Přesně tak. A teď mě tak napadlo, jak tak hezky mluvíš, že vlastně každý máme sebou mobil. Stačí, když se jenom připojíme a zjistíme, když chodíme lesem, co jaká rostlinka nám přináší, k čemu je dobrá. A můžeme si čerstvou natrhat, pak si s tou udělat čaj, aby nám léčila ty naše nedohy. Víš, že můžeme i tu technologii použít v náš prospěch, že rozpoznat, ano. Stačí zadat na Google herbář nebo přímo jméno té rostlinky, ty kytičky a ono nám už tam vyjede, k čemu je dobrá, jak se má používat, jak se má konzumovat. Myslím si, že i tak si můžeme pomoct, když chceme. No, když o tom záleží máme zájem. Ještě na tom. Moc důležité je, kdo tam dal ty informace a kdo ho platí. Pozor na to. Tak protože, nějaký herbář šikovný, viď? Protože zprávy nejsou informace. Zprávy jsou už přizpůsobené tak, aby manipulovali lidi. Informace je třeba tohle. Někdo má rakovinku úst v puse nebo jazyka. Teď začne růst venku nechtík. Ten oranžový lékařský, hezký květ. Říká se mu. Nechtík lékařský. Třikrát denně si dáš jeden květ na jednou, ale třikrát denně a pořádně pomalu ho rozkoušeš. Nevěřte mi nikdo, mám konkrétní případy bez chemoterapie, bez ozařu. Za 3 měsíce se ta rakovina ztratila od obyčejného nechtíku. Ale je tam důležité to kousat dlouho, až je z toho úplná kaše. Třeba, jo? Ale je tady milion bylin venku, které nás čekají, aby nám pomohli. Ale pozor s internetem, kdo to tam dal, za co ho platí a kdo ho platí. Občas já nechodím na internet, ale to, co se mě pacienti ptají, jestli je to tak třeba s runama, s kterýma jsem udělal přednášku v Piešťanech, je to na YouTube i na mé stránce, dopodrobná o runách a internet píše, sorry, nesoudím a nekomentuju jako primitiv, ale píše absolutní blbosti, Alžbětko. A rúny mají obrovskou sílu, když je používáš správně. Ale třeba i stačí otočit a má úplně jiný účinek. A to ti na internetu nenapíšu. Čili selektovat ty informace. A raději fakt jít zpátky k babce, babičce, ona ti řekne, co je na co. Mě tohle všechno učila má babka, třeba o tom ořechu, nebo že mám jíst listy z jahod, z malin, protože je tam železo, protože je tam C, zinek, cink, všechno tam je.
A o tom ořechu jsem slyšel, když jsem měl 4 roky. Dokonce ona říkala, že když někdo má cysty v ledvinách, nebo na játrech, nebo hrčky v prsou do těch 2 centimetrů, nebo i polypy, nebo cysty na vaječnících, tak to dělala takhle. Učila to, vidí i mě. 0,5 litru čaje uvaříš toho listu, polovinu vypiješ a třeba u rakoviny pusy s tou druhou polovinou klochtáš i 20krát denně a rakovinou jazyka. Ale to, co zůstane, ty listy, přiložit na to místo, kde jsou ty cysty nebo nádor, přímo na to místo, zakryt folií, fópakem, suchým ručníkem a nechat to tam 2-3 hodiny působit. A takhle před 100-150 lety se lidi si pomohli sami, podle vyhlášky WHO. Jo? A nebo třeba jedna maličkost ještě, ale moc důležitá. Slivky, teda švestky. V sušených švestkách je víc antioxidantů, víc, mnohonásobně, než cokoliv jiné. Doslova, čili 5 kusů sušených slivek pomůže s rakovinou prsníku, tlustého střeva, zácpou, rakovinou žaludku, rakovinou ženských orgánů, anebo sníst aspoň 3 polévkové lžíce kvalitního švestkového lekváru denně. Dokonce moje babka, a slyšel jsem to už u jiných lidí, doporučovala natřít prsník u žen, které mají bohužel rakovinku prsníka, natřít v noci před spaním celý prsník, tam, kde je ten útvar, počkat, než usne, aby nám to nezažgalo pyžamo, a do rána to tam nechat působit. Takhle se lidi léčili, dokud někdo s hodně penězma nezakázal tohle učit na univerzitách. Před 100-150 lety se tohle učili lékaři. To bylo v učebních plánech, aby ovládali i tohle. Potom to někdo vymazal, protože je lepší užívat chemikálie. Štefi, prosím tě, znáš nějaký dobrý zdroj, kde by se diváci mohli o tom víc dočíst? O tom, jak léčit? Nejuznávanější kniha je ta nejznámější, Maria Treben. Ano. Léčivé rostliny Maria Treben, ta zveřejnila hodně věcí, ale já to vím, jak říkám ti, její babka si to odevzdávali. To byla taková stará kultura a jeden čas to bylo zaznávané, mastičkáři a bylinkáři a takový lidi. Ale představ si, že jsou státy dnes, které se snaží dát to znova do učebných programů na lékařských fakultách. A těm tleskám, že jedno z oborů bude i tohle a bude to fakultativní. Čili kdo k tomu nemá vztah, neinklinuje k tomu, nemusí na tu přednášku jít, ale může. To je krásné. A Štefi, prosím tě, ty jsi mluvil o tom, že které byliny pomáhají, že teď na jaře je hodně alergií a mohl bys nám ještě nějak poradit, které byliny pomáhají na alergie, tlumí alergie a tak nějak prostě pomáhají? I s tou ambrozií je třeba si dát velký pozor. Nesmíš to sbírat tehdy, když to začne kvitnout. Jenom do kvitnutí. Proč? Bohužel je tak znečištěný vzduch, že když to kvete, ta rastlina, konkrétně ta ambrozie, ta palina slovenský, nabírá to na sebe tolik toxínu, že to lidem ublíží a nebudou alergičtí na tu rostlinu, ale na ty toxíny, které jsou tady z výfuku a z těch plynů, které jsou tady. Čili proč vzrostly alergie u dětí i u dospělých? To, co jíme, to, co dýcháme. Jo, to ano. Ale bohužel i ty rostliny nabírají na sebe to, co my vyfukujeme z aut. Čili ty lidi nemusí být právě alergičtí na byliny,
na listy těch stromů, ale co když to je reakce s těma listama a to, co jsme mi tu vytvořili za posledních 60 let. Čili, prosím, na to je hodně bylin. Třeba i ta palina, anebo je jedna látka, nevím, jestli tomu můžeme dělat reklamu, a já řeknu ten název, Peralgin se to jmenuje. To si lidi naklikají na Google, jestli nechceme dělat reklamu té firmě. Je to česká firma z Prahy a vyrábějí kapsulky jménem Peralgin a tam je to výborné proti alergii. Navrhnul bych velice drastickou metodu, ale to mě budou lidi proklínat 3 dny a potom zmizne alergie. Vyvalet se v tom nahý, v kopřive, v palině, v tom, na co jsou alergičtí. Tím si vybudí imunitu a teď trošku vtipkuju, buď se udusí na věky, anebo je to vyléčí. Ale to nedělejte. To nedělejte, to je extrém. Prosím tě, ale třeba můj tatínek, ten, když má jakýkoliv problémy, tak buď si uvaří čaj z kopřiv, anebo se v nich fakt vyválí a je po problémy. Kopřiva. No. Kopřiva. I kopřiva pomáhá s alergií, protože očistí krev od těch toxických látek. Tím pádem imunita není burcována. Není burcována až tak. Alergie je co? Přehnaná reakce na nějaký normální impuls zevně. Ale imunita reaguje přehnaně. Proto se alergie jmenuje přecitlivělost. Ale z duchovního hlediska, když já jsem přecitlivělý na to, ale fakt extrémně přecitlivělý na to, jaký mám vztah sám se sebou, jaký mám vztah s lidma, jakým tónem se mnou lidi mluví a beru si všechno přecitlivěle osobně, tak chudák moje duše mi bude naznačovat přes moje tělo, přes oči, přes nos, přes kašel, přes ucpávání dýchacích cest, hej, si přecitlivělý, neber si až tak všechno tak osobně. To je jedno z duchovních příčin. A v dnešních časech je velmi těžké se narodit. To je velmi, velmi těžké dnes. Takže když už jsem v tomhle těle a mám v něm od 30 do 70 let šanci, tak pracuji na sobě, abych neopustil to tělo tak nevědomé, jak jsem týhle chvíli. Proto jsem říkal o těch bylinkách, že prosím mladé lidi, aby se starali teď o své zdraví, ale i 50, 60 letý člověk si vždycky může zamyslet nad tím, co jsem prožíval ve 40. Jakou jsem měl práci, jaký jsem měl vztah, jaké jsem měl myšlenky, jak jsem se cítil, kolik vody jsem pil, jaké jsem jedl jídlo. Ve 40. Protože v 60. vidím výsledek. A můžu si odpustit za to, co jsem udělal v 40. a těch posledních 20 let a změnit to o 180 stupňů. A můžu se dožít 80, 90, jestli udělám ty změny na každé úrovni. Jestli ne, tak opustím to tělo. Ale i to můžu udělat s klidem a říct si na konci posledních 8 sekund, čemu vy říkáte smrt a já opuštění těla. OK, bylo to v pořádku, jak to bylo, odpouštím si za všechno a odpouštím všem. Moc a nejdůležitější je to, v jakém psychoemocionálním a mentálním stavu umíráme. To je 3 až 7 sekund. Těch malých 3 a 7 sekund nám může zabezpečit úplně jiné podmínky v jiných dimenzích a jiné podmínky u znovunarození. A nemusíme věřit v inkarnaci. Jak vždycky říkám lidem, kteří v tom nevěří, už ani v minulém životě jsem nevěřil na reinkarnaci. Jo? Ale nemusíme v to věřit, ale můžeme být takzvaní křesťané a církevníci. I oni říkají, že máš odejít z tohoto těla v klidu a v pokoji a vyrovnaný. Řekněme teoreticky, a nemusíte mi věřit, uvidíte to, když opustíte tělo, že každá duše
má svůj program, než se inkarnuje do toho světa. Nemusíme věřit na reinkarnaci, každá duše si sem přináší něco. Mozart nemusel 20 let chodit na lidovou školu umění a hrát na klavír. Jo? Ve dvou už hrál. Beethoven nemusel taky. A vědci taky nemusí. Prostě zkrátím to, duše vždycky má nějaké poslání a nějaký program. A teď určitá skupina duší, a říkejme tomu národní program, celosvětový program, český program, slovenský program, program města, program vesnice, program rodiny, program přátel, program pracovní. To nejsou předurčené věci jako osud, ale je něco, co si sem přineseme na ten svět. A teď ta duše těch dětí a té matky se mohly dohodnout, a to není konspirace, to jsou fakta duchovní, za prvé, počneš nás, porodíš nás, budeš nás vychovávat, ale na to, aby jsme si tu my, jako děti, vyrovnali naše dluhy a splnili své poslání a úlohu, tady potřebujeme mít, být přesně jenom 3 roky. Přesně 3. A někdo nějak údajnou náhodou nám ukončí inkarnaci. Nejbolestivější je, že jako duše nám je to úplně jasné. Ale u narození, u tam, kde opravdu vzniká život, ne když je to embryo, ne, až u porodu, kdy se poprvé dítě nadechne a zapláče, tam začíná život. To potom ještě řeknu. Lidi na to zapomenou. A potkají svého manžela a potkají svého spolupracovníka a potkají svou mámu a svého otce a my zapomeneme, že my jsme se dohodli s tou duší, tohle mi budeš dělat, protože já potřebuju tuhle zkušenost zažít. A když to neuděláš, obereš mě o tu zkušenost. A to je průser pro nás oba. Čili tohle není nějaký alibismus. Netrápte se, matka je nevinná, zrazila děti. Netrápte se, no a co? Byla to dohoda mezi dušema. Není to alibismus. Tohle jsou hluboké duchovné principy. A teď se vyjádřím dovol k té otázce potraty a porody. Ta duše se dohodne i s duší toho otce i matky, dáte se dohromady, budete mít rande, třeba se vemete nebo i ne, ale splodíte mě, protože potřebuju přesně takové tělo a kondice v životě, které mi vy dva konkrétní lidi můžete dát. Dohodnu to. Za prvé, zopakuju to ještě jednou a neříkám to proto, abych ulevil ženám, které z nějakého důvodu byly nutěné, donutěné to udělat. Neměli peníze, neměli kde bydlet, neměli tomu partnera. Milion důvodů. Byly studentky, to poslouchám nejvíc. Jo? A chtěli dokončit tu školu a nechtěli opakovat ročník a tak dále. Ale jsou duše, které jenom chtějí být u té matky. Ale už měli tolik inkarnací a tolik zkušeností, že nepotřebují se vtělit do toho těla u porodu, aby zažili něco v téhle třetí dimenzi. Ta duše není v tom hříšku. A církev nás může karhat a trestat a zakazovat potraty a tabletky, které nám pomůžou nemít to dítě a nevynosit ho a neporodit. Můžou nám to zakazovat, ale nezamyslí se nad tím, co když ta duše má program jenom být u té matky, být v tom domě, chodit s ní na nákup, poslouchat její hudbu, číst knihy, které čte, být s tím otcem, ne v břichu, opakuj to 3. není ještě v tom embryu. Je u rodičů, ne v rodiči.
co když jsou ty případy, když ta matka dostane vnuknutí jakékoliv a pocit, nesmím, nemůžu a nedokážu vynosit to dítě a porodit a vychovávat. Co když to není myšlenka té matky? Co když ta duše dala vnuknutí matce? Já od tebe chci jenom tolik. Jenom tohle. Já nechci zažít porod. Já nechci zažít lidský život. Chodit do jasel a do školky a do školy a Ježíš Mária, děkuji, nechci. Mně stačí jenom chvilku být s tebou. A ta matka nebo ty rodiče dostanou toho dítěte vnuknutí ve 4., 5. měsíci. Pozor, nejsou jenom umělé přerušované potraty. Je 70%, hlavně posledních 20 let, spontánních přerušení těhotenství. A to už to slovo těhotenství není správné. Když mám podmínky správného partnera, duševní, duchovní, emocionální, mentální naladění, těším se na to dítě a chceme to dítě společně vychovat, porodit a všechno tohle kolem, tak se to jmenuje přece jsem v požehnaném stavu. To je obrovský rozdíl, být v požehnaném stavu a být těhotná. Těhotná je něco těžkého. Ze slovenštiny ťarchavá. Ťarchavá je těžoba. Už to slovo neladí s tím, mám radost toho, že jsme spodili dítě, že ho vynosím a porodím a budu vychovávat. Už tam je to. Potom jsou hezčí případy. Čili teď nerozebírejme stavy, kdy to, co jíme a DDT a glutamáty a to, co pijeme, udělá dva lidi neplodnými a muž má pomalé neživotaschopné sperma a žena nemůže počít. To teď nerozebírejme, že je to ze stravy, z toho vzduchu, co dýcháme a co tady stříkají ty traily. To teď nerozebírejme. Rozebírejme stav, když ta žena je buď těhotná a nemá podmínky mít to dítě, anebo je požehnaná a potratí to dítě nechtěně. No tak tam ta duše chtěla zažít jenom tolik, ne víc. A když my to znásilňujeme a církev nám to zakazuje a zákony nám to zakazují a ponižujeme v nějaké komisi tu ženu a chováme se k ní jak prostituce, tak znásilňujeme tu duši, aby byla vynosená, porozená a to dítě bude trpět celý život a bude mít těžké nemoci. Může se už narodit postižené. Bude lehká mozková dysfunkce, bude jakákoliv diagnóza, protože se nesplnil plán té duše. A ta matka bude potrácet spontánně 4., 5., 6. měsíci. Předčasně porodí to dítě, protože to nebyl plán, nebylo to správné. A to teď neutěšují ženy, které z nějakého důvodu byly nuceny tohle udělat. Za druhé, jsou páry, které ani nemají v plánu mít dítě v tomhle životě. Nemají to v plánu. Mají se věnovat naplno jeden druhému, ale ten mateřský pud a rodičovský pud je nějak tlačí a nutí pokoušet se umělé oplození, zmrazení spermy, adoptovat si dítě. A tlačí do té doby, než se jim to povede. A potom ty děti jsou plačtivé, nespokojené, nemocné, mají alergie, mají exém, protože přes tyhle příznaky v lepším případě se brání být s těma dvěma, protože tam neměli být. Čili adoptované dítě nemělo v plánu duše být s těma rodičema. Chtělo být u té matky, která ho porodila, protože s tou duší se dohodla. A potom se ty lidi diví, proč adoptované děti mají exém, mají astmu, mají alergie. No, protože tam nemají být. A teď mi může někdo komentovat v komentech,
Ale kolik lidí by nemělo co jíst a žijou v rozvojových krajinách a boháči z Evropy jim pomůžou tím, že je přijmou? Opravdu jim pomůžou? Ptám se. Možná mají peníze, hodně peněz. Možná mají chůvu. Možná mají ve fyzikálním slova smyslu všechny možnosti. Ale jaká je atmosféra mezi rodiči? Kteří si nerozumí, ale myslí si, že když už mají 5 zámků koupených a 20 nejdražších aut, jenom dítě už jim schází ke štěstí. Lidi, když nejste šťastní a spokojení sami, nebudete nikdy s nikým. A nespokojený, frustrovaný, nešťastný rodič nikdy nevychová šťastné, spokojené a veselé dítě. To si uvědomme, že to dítě je mým zrkadlem, mým obrazem. To dítě je mým mistrem. A to dítě bude odzrkadlovat můj stav. Čili proč dítě pláče 24krát za noc? Proč musí mít světlo v pokoji? Pořád. Nějaké světlo. Protože buď tam vůbec nemělo být, ne s tímhle párem, anebo změnily se podmínky mezi rodiči. Už si nerozumí. Už jsou peníze důležitější než partner. A kariéra ještě důležitější. A hádají se. A to dítě cítí tu nejistotu a má strach a má obavy a vyčítá si, kvůli mně se hádají. Protože jako duše jsem viděl, když jsem byl u nich, ne v nich, že si rozumějí. Když to byl krásný vzťah. Já jsem se narodil a všechno se kazí. A tyhle děti si přivolají rakovinu kosti, leukémii, Hodgkina, cokoliv, aby opustili ty dva lidi, protože se cítí vinní, že kvůli ním se ty lidi hádají, když předtím to fungovalo. Kupovali si dárky, hladkali se navzájem, hladili se navzájem, boskávali se navzájem. Já jsem se narodil a v tomhle bytě nebo v domě je napětí. A teď řeknu věc, za kterou mě někdo možná odsoudí. Ptám se vás a nacítěte to a zamyslete se nad tím víckrát. Co je opravdové zabití? Uměle přerušit těhotenství, ne požehnaný stav těhotenství, nebo tlačit a nutit to dítě, aby se narodilo a bylo tu a od narození bude umírat denně. Protože dítě potřebuje pozornost, lásku, hodně lásky a ještě víc času. Ale kvalitního času, když ten rodič se mu věnuje, a zodpoví těch 100 000 otázek, které dítě dokáže během 5 minut položit. A ne, dej pokoj, kouká na telku, jde futbal. Tohle není ani láska, ani pozornost, ani čas. A to dítě od narození umírá, protože se trápí, protože nemá dostatek lásky a pozornosti. A ti rodiče ho zabíjejí denně svýma hádkama, svým neporozuměním. Takže když už je ta situace, ptám se jako otec dětí a ptám se jako lékař a jako psycholog a dejme tomu, že jako léčitel, nezabijíme my své děti tím, že si už nerozumíme s partnerem. Ne my jim způsobujeme ty diagnózy. Ne my je nutíme tu duši raději odejít, protože se změnily podmínky dohody mezi dušema. Není potom správnější, že to dítě nebo dvě děti nebo tři děti zůstanou s jedním rodičem, který se jim věnuje a obdivují ty lidi a vychová je samo a nemusí to být žena. Znám hodně chlapů, kteří váží, upratují a vychovají to dítě. Buď umřela manželka u nehody nebo z rakoviny, nebo je opustila, protože se zamilovala do jiného člověka. Ale my nemáme soudit. My se máme správně postavit té situaci tak, abychom nešířili utrpění. Čili ptám se té církve a té komise, která léta ponižovala i za socialismu ženy, odsuzovala je a chovala se k ním jako prostitutkám,
co je opravdové zabití? Pomalá smrt, která trvá 20, 50, 70 let? Nebo ukončím to, než ta duše se inkarnuje a než opravdu začne život? Protože tam není ještě život. Tam je těličko bez duše ještě, které žije z matky. Vždyť matka za něj dýchá. Srdce matky za něj pracuje. Matka za něj jí. Nevím, jak to nazvat. Nazvíme to embryo. Ale ta duše není inkarnovaná přece. Až u prvního nádechu, u porodu. Tak co je zabití? Co je ponižování žen? Ne tohle. A co je ubližování dětem? Nejsem proti adopci, ani proti umělému těhotenství, nebo co to je, oplození. Jenom lidi. Správné rozhodnutí v situaci, které jsem. A když se správně rozhodnu, tak buď mé rozhodnutí a jeho výsledky a následky budou dělat radost mně a celému okolí, a to bylo správné rozhodnutí, a jde o cokoliv. O oplození, o byt, o vztah, o práci, cokoliv. A nebo se rozhodnu a vidím následky a výsledky, že trpím já, trpí celé mé okolí, už každý trpí a já to ignoruju. A nechám lidi kolem sebe trpět, i své vlastní děti. Tak správné rozhodnutí můžete udělat vždycky, každé situaci a říct si doteď a ne dál. A nebo to ani nezačnu. Ten vztah, to těhotenství, cokoliv. A poslední moje otázka je, jak vidíš systém, v kterém žijeme do budoucna, protože doteď byl silně patriarchální systém, kde vlastně vládnoucí třídou jsou muži, mužský princip, a kde vlastně ženy jsou tím, kteří nějakým způsobem tím strádají. Jak to vidíš do budoucna? Moje poslední otázka. Někdy byla taková kasta, že šlechta, to si všichni pamatujete, ne se zkušenosti, ale šlechta. Šlechta někdy znamenala chrabrost, statečnost, odvahu, sílu, jemnost, toleranci, něžnost a starostlivost o ty, kteří byli takzvaně poddaní té šlechtě. Bohužel ty osoby propadly mamonu, zlatu, stříbru, zámku, majetku. A několik posledních 100 až 1000 a několik let se slovo šlechta plete s aroganci, bezohlednosti, a slovo moc a síla, to si lidi pletou, kteří se dostanou k moci a síle, s aroganci, bezohlednosti, a staraním se jenom o svůj majetek, místo o lid. To je fakt. Ale původní název šlechta znamenal to, co jsem teď řekl. Čili síla a moc by neměla být manipulují s jinýma, ubližují jim, obmezují je, ale slouží jim. Ten muž, který by toho dokázal a dostal by se do politiky, by byl opravdový šlechetný muž, nebo ta žena, která by se dostala k té síle a měla možnost a zvolili bychom ji, by byla opravdová žena. Kdyby se vrátilo tohle, že síla a moc není arogance, bezohlednost, manipulace a ovládání lidí, ale pomoci lidem žít radostněji, lépe a lehčí život mít, tak je jedno, o jakém mluvíme pohlaví. A všimni si, že ve světě nemusíme jít daleko, slovenská prezidentka, rakouská, německá premiérka a Thatcherová toho času, už tam byly náznaky,
že žena přece jenom by měla v sobě mít, opravdová žena, trošku jemnosti, něhy, pozornosti, pochopení a tolerance. Tam je úplně jedno, o jakém pohlaví mluvíme. Ale v ženách je to víc. Čili matriarchát by se měl vrátit v případě, že by tady byly opravdové ženy. Protože jenom vedle opravdového muže může být opravdová žena, aby se doplňovali. A jenom vedle opravdové ženy může být opravdový muž. Ale podívej se zpátky. Několik 50, 100 let zpátky se bohužel prolínají ty role tak, že se narušila rovnováha. A muži zženštěli a ženy stvrdli a zmuštěli. Než tenhle stav trvá, je úplně jedno, kdo to tady bude vládnout. Protože i žena může být krutá, bezohledná a zneužívat svou moc proti lidem a ne pro lidi. Tohle je můj názor osobní. Já si myslím, že to nejlepší pro zdravou společnost je rovnováha sil, rovnováha principu. A už se na to moc těším a věřím, že se to ještě dočkám. V té rovnováze se čím dál víc blížíme. A je jedno, jestli ta žena funguje na mužský princip a je ještě krutější než muž, a nebo muž, který funguje na ženský princip a je ještě jemnější nebo ženštělejší. Jednu větu mi ještě dovol na doplnění. Ano, miláčku. Sorry, náš. Neskáču už nikdy, ale za to nezapomenu. Ano. Síla a moc by se neměla plést z hrubosti, bezohlednosti a tvrdosti. Síla a moc je. Jsem silný a mocný v správném čase, na správném místě, správné situaci a se správným člověkem. Ano. A síla a moc znamená, jsem jemný, milý, tolerantný, ohleduplný a plný ochoty pomoct v správné situaci se správným člověkem, abych nešířil to utrpení. Tohle je ještě jenom doplněk. Ano. Čili síla a moc se bohužel posledních několik sto let plete s hrubostí, vulgarismem, arogancí a s bezohledností. A tohle by se mělo změnit. A ještě jedna věta. Sorry. Dokud to není ve mně, v individu, v osobě, ta jemnost, něžnost a tak dále, a dokud si ten člověk konkrétní plete tyhle pojmy s hrubostí, tak to nebude ani ve společnosti. Čili my můžeme měnit premiéry a prezidenty a můžeme měnit vlády, ale v nás to má být, protože jak vibrujeme my, co s náma ladí, takovému člověku dáme důvěru. Takže v nás to má být. A není správné kritizovat politiky a premiéry a prezidenty. OK, oni kritizují sami sebe, jak se nám projevují, i veřejně, i ne. Jak se chovají, i v civilu, i veřejně. Oni prezentují sami sebe. Ale bohužel prezentují i nás jako národ a náš stát. Čili když to bude v nás, potom to bude i v těch, které budeme volit. Ale na sobě má pracovat každý, aby to měl v sobě. Tohle je můj osobní názor. Já s tebou nemůžu nic jiného, než nesouhlasit, teda spíš souhlasit. Bych chtěla moc poděkovat za mudrá slova, za tvé pohlazení po naší duši. A chtěla bych ti říct za celý náš tým, a nejenom celý náš tým, ale myslím, že i za diváky, že tě máme moc rádi a že ti děkujeme za tvou péči o nás. Děkuji a moc. A moc se těším na příště. Já věřím tomu, naopak, že naše povídání bude trochu lehčí a veselější než teď. Teď to bylo takové, bylo to důležitý, bylo to velmi důležitý. A ano, myslím si, že jsi vzpomněl hodně důležité momenty v našem životě. Naopak to je. Já vás mám radši, než si myslíte všechny, opravdu všechny. Jinak bych nedělal to, co dělám. A já vám děkuju za vaši pozornost, čas a lásku, kterou mi věnujete. Já vám to jenom posílám zpátky, ale mnohonásobně. Děkuji moc. My to cítíme. Taky ti moc děkujeme a moc se těším na příště. Děkuji tak moc, kdykoliv. I osobně radši. Děkuji. To doufám. A těším se moc.
že jsme to mohli lidem odevzdat zase. Viď. Děkuji. Takže brzo na viděnou a měj se krásně a těším se moc na příště. Buďte všichni zdraví, pijte hodně vody a čerstvé bylinky používejte. A očišťujte se stromama i květma. Všechno vám tady slouží, bylo to řečeno. Ano. Děkuji ještě jednou ze srdce. Máma zračina, si myslíte. My tebe taky. Měj se krásně, ahoj.